se dostat jako tým, nebo aspoň co nejvíc z vás, ale nejdřív zkuste dostat se tam jako tým. Od tohohle stromu tam. Prostě nemůžeš jít s podlanem, nemůžeš jít ruškou. Tak. Nejsme omezeni časem. A jde o to, abyste splnili tenhle úkol co nejlépe. Kdy budeme zachraňovat ty lidi, kteří by případně padali, tak vlastně ten měl by trestá někdo přidržovat ještě. Určitě. Já se tam držel, kdy bude držet. Musíš šla za to, ale musíš. Ale tam je to vypadá. To chápu. Já tady, ale jako bude přicházet. To je to 12. Jo. Já tam zase sexuální podcast. Mně se to líbí. A to filmoval. Proto se vydala. Zkus to, zkus to vyhnout. Ale to nebude. Ty to šuje, nebude. Nemůžu, já to nedošávám. Takhle to nebude, to jasný. Takhle to nebude. Tak počkej, tak držte kluky, já bych to došel. Počkej, tak to bych chtěl. Vrace na zpět, vrace na zpět. Ne, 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 tam musíme začít, tak všichni musíme začít. Tak pojď, ještě dostupujeme. Někdo jsem si dokončil. Víme tomu, že se dokončil. Dobré, dobře, dobře. Jo. No tak to nepůjde. Samadán. Dobrý. A děkuji, děkuji. Prdele. Hele, ještě jsem dvakrát přiletáš, tak přihrání se nejpíš. Jasně. Nemáte to, zaptáte. Když se čeho, kolik se hlavně nespadí.